Nacházíme se v Lužicích ve sportovní hale, kde se odehrává turnaj ve skoku vysokém, takzvaná Lužická laťka. Pojďte se s námi podívat, jak se žákům základní škol regionu Podluží dařilo. Tak, za děvčata skáče Jennifer a za chlapce se připraví Marek. 150. Výborný. Na letošním ročníku Lužické laťky se sešlo celkem 113 žáků základních škol z regionu Podluží, a to ze 3. až 9. tříd. Soutěžilo se tu totiž napříč různými věkovými kategoriemi. Ve sportovní hale panovala standardně skvělá atmosféra, o kterou se postarali děti jak z řad soutěžících, tak těch, kteří přišli pozbudit své kamarády. Kluci, já se vás zeptám, máte rádi sport? Jo, já chodím na florbal. A vy jste dneska se tady zúčastnili, nebo jste přijeli fandit? Fandit. Taky fandit. Účastníte se pravidelně tady téhle Lužické laťky? Tak já jsem tady po třetí letos. Já jsem taky po třetí, pravidelně ne. Já po třetí taky. A jak se vám tu zatím dařilo? Zatím jsme ještě neskákali dneska, takže uvidíme. Tak hodně štěstí. Kluci, já se vás zeptám, jaký máte vztah ke sportu? Celkem dobrý, já sportuju rád. Já už od malička sportu, hraju fotbal, takže docela dobrý stav. Odkud jste sem přijeli? Z Tvrdonic. A připravovali jste se nějak speciálně na dnešní Lužickou laťku? Ano, trénovali jsme ve škole. Jak jsme se dozvěděli od dětí, příprava na soutěž se odehrávala zejména v jejich základních školách při hodinách tělocviku. Jejich pedagogové tak samozřejmě nemohli chybět na samotné soutěži. Přijeli jsme z Mikulčic a účastní se 15 dětí. Prošli nějakou speciální přípravou před Lužickou laťkou? Tak samozřejmě speciální příprava probíhá vždycky. V hodinách tělesné výchovy se snažíme zaměřit především na skok vysoký, tak abychom naše žáky dobře a kvalitně připravili na tuto akci. A jak se jim zatím daří? Já vidím, že tady s nima to všechno prožíváte, radíte jim. Tak tady je superová atmosféra, takže nás to vždycky vtáhne nejenom žáky, ale taky pedagogický doprovod. No a to, jak se jim daří, to je takové trošku diskutabilní, protože nevíme, jak skákali ti předešli, na kolikátý pokus skočili výšku a tak dále. Takže v tomto je to dobré, že vždycky se potom u výsledku necháme mile překvapit, jak to vlastně dopadne. Dnešní soutěže se účastnilo 5 škol regionu Podluží, Lužice, Mikulčice, Lanžhot, Prušánky a Tvrdonice. Celkem se přihlásilo 113 závodníků a rozdělili jsme to do kategorií děvčata, chlapci zvlášť a už od 3. do 9. třídy. Nejlepší výkon dnes podali dva hoši z Lanžhota, výšku 157 cm a Martin Tuček a David Koudelka. Za tím nápadem stojí naše bývalá paní zástupkyně, paní Kotlaříková, která tu soutěž začala organizovat pro žáky naší školy pouze. A pak jsme si říkali, když to nám to tak jde a pořídili jsme vybavení na skok vysoký, tak zkusíme oslovit okolní obce. Nejdříve jsme oslovili Mikulčice, ty se k nám přidali jeden rok a pak jsme zkusili rozšířit pozvánky do okolních obcí nebo do obcí regionu Podluží. Zpočátku se k nám přidali Prušánky, Lanžhot a ty Mikulčice a asi teď 2 nebo 3 roky jsou s námi i Tvrdonice. Z každé závodnické kategorie byly vyhlášeni 3 vítězové, přičemž nejlepší výkony na soutěži podali sportovci z Lanžhota, Martin Tuček a David Koudelka, a to skokem do výšky 157 cm. A na první místě Martin Tuček, Lanžhot. Mně se to moc líbí, je to moc dobrá atmosféra. Již jsem pravidelně každý rok? Ano, zatím teda. A jak se ti dneska dařilo? Myslím si, že dobře, jsem spokojená a konečně jsem překonala svůj rekord. A jaký to je rekord? 135. Takže dnešní závod nazdar. Super, mějte se hezky.